Jeden gol jsem podle mě prošvih. Haldy, nebo ten poslední. Teď. A co? Jak to jde? Kamu. Teď jsem přišel před tím, co? Teď chodí každý, je mi hrozný vedro. Oni ti nedovolili jít za nás? Ne. Jakože nás je hodně, nebo no, firmy říkal, že nepotřebujou, nebo že nepotřebuje to. Pojďme nějaký golečko? Halda, na to se odcházeli. Halda má 3? Jo, 9 to je. Nebo možná Halda, podle mě Halda je Halda, ale ten se neviděl úplně, buď Halda nebo Domčo. Aha. A je to 9 teda. No příští týden důležitý zápasy, dva. Vůbec, vole. Jsi nechtěl hat-trick? Chtěl jsem, vole, ale jako... Pak když hraš na tři útočníky, jak je těžký tam jako jo. Projít někudy. Jsi zjedni, ne. Já jdu tam vedle ještě za těma, za Petrovickým. Jo, to zajdi mu. Thank you.